U silnice mezi Holštejnem a Šošůvkou se rozkládá místo, které na první pohled může působit nenápadně, ale v sobě skrývá desítky let lidské práce i příběhy, na které se pomalu zapomíná. Malá Dohoda, bývalý vápencový lom, kde se lámala skála, pálilo vápno a z malého industriálního světa se den za dnem odvážely tuny kamene, aby našli své uplatnění daleko odtud. Stěny lomu dodnes odhalují vrstvy staré miliony let a staré stavby, i když poznamenané časem a bohužel i bezohlednými čmáranicemi sprejérů, stále připomínají dobu, kdy tu život pulzoval od rána do večera. Dnes tu zní jen šum větru a zpěv ptáků a příroda pomalu přebírá vládu nad tím, co po sobě lidé zanechali. Mezi obcemi Šošůvka a Holštejn, v chráněné krajinné oblasti Moravský Kras, se nachází bývalý vápencový lom s neobvyklým názvem Malá Dohoda. Leží u silnice Holštejn-Sloup, přibližně 1 kilometr jihozápadně od Holštejna a 1,5 kilometru jihovýchodně od Šošůvky. Přístup k němu vede po zpevněné cestě, autem je možné se přiblížit na vzdálenost asi 200 metrů, dále už je nutné pokračovat pěšky a respektovat případné zákazy vstupu. Areál tvoří stěnový lom, dochovaná šachtová vápenická pec a budova váhy či vrátnice, přičemž pec je zapsán jako technická památka Jihomoravského kraje. Lom byl založen na počátku 30. let 20. století společenstvím vápeníků z Lipovce. Vápenka fungovala až do 70. let, kdy byla výroba vápna ukončena, samotná těžba vilémovických vápenců však pokračovala až do roku 2008, kdy byla z ekologických důvodů definitivně zastavena. Geologicky jde o mimořádně cennou lokalitu, stěny lomu odhalují dutiny s výplněmi Terra Rossa a uložení spodního miocénu, obsahující fosilní zbytky obojživelníků, plazů, ptáků a savců, podobně popsané například ve studii Kadlec a Táborský z roku 2002. Místo si uchovává svoji původní atmosféru i přírodní hodnoty, poskytuje útočiště řadě chráněných druhů rostlin a živočichů a zůstává svědkem lidské práce a technické zručnosti. Bohužel stavby v areálu se v posledních letech staly terčem sprejérů, jejichž čmáranice narušují a ničí původní vzhled objektů. Zejména 2 budovy, vrátnice s váhou, která pravděpodobně sloužila jako administrativní zázemí a objekt specí, by si zasloužili zachránit. Jejich současný stav volá po nezbytné údržbě a opravách, aby mohly být dochovány i pro budoucí generace jako svědectví industriální historie regionu. V minulosti lom posloužil i jako filmová kulisa, například pro seriál četnické humoresky. Malou Dohodu si nelze plést se sousedním lomem Velká Dohoda, který byl přestavěn na rekreační areál. Zatímco Malá Dohoda zůstává tichým pamětníkem příběhů, které se zde odehrály v průběhu desítky let.
Malá Dohoda dnes už nepatří lidem, kteří ji po desetiletí utvářeli, ale přírodě, která si bere zpět, co jí bylo odňato. Stěny, jež kdysi odrážely ozvěnu práce a hluku, dnes stojí v tichu, jen občas narušené kroky náhodného návštěvníka. Staré stavby se pomalu mění v ruiny, přesto stále vypráví svůj příběh. A dokud tu budou stát, bude tento kout Moravského krasu připomínkou doby, kdy se krajina měnila rukama člověka.